Já tady mám trenéra FC Baník Chomutov, pana Jana Bryče. Já vám přeji dobrý den. Dobrý den. Jakou má futsal v Chomutově tradici? Tak futsal má v Chomutově tradici už od roku 1994, kdy se tady založila Chomutovská liga malého fotbalu. A vlastně na celostátní úrovni to provozujeme my asi nějaký 5., 6. rok. Jaké jsou největší úspěchy chomutovského futsalu? Tak my se primárně věnujeme mládeži juniorům. A s těma jsme vlastně před 2 lety vyhráli juniorské mistrovství republiky už, jo. A chlapi působí ve druhé lize, jo. Tak. A chce se chomutovským dětem hrát futsal? Mají o to zájem? No, chomutovské děti hrajou spíš fotbal a v tom pozdějším věku potom přecházejí na ten futsal. Jo, když to ve světě, to je v obráceně, ve světě začínají s futsalem do nějakých 12 let a pak se rozhoduje, jestli hrajou fotbal anebo futsal. Jo, v České republice je to v obráceně, děti hrajou fotbal a potom přecházejí pomalu na futsal, kdo se rád futsal. A kde se zrodil ten nápad pořádat takhle velkou akci, jako je Final Four mistrovství České republiky juniorů? Tak my už s tím zkušenosti máme, my už jsme jednou pořádali Final Four tady v Chomutově, akorát teď jsme to chtěli pojmout tak, aby to zasáhlo širokou veřejnost vlastně po celé republice, proto to děláme prostřednictvím přímého přenosu a natáčení, takže už s tím jakoby nějaké zkušenosti máme a chtěli jsme, jelikož chceme samozřejmě vyhrát ten titul, tak jsme chtěli těm našim hráčům dopřát to domácí publikum, aby nás podpořilo a to je vlastně ten 5. hráč v tom futsalu. A jaké si dáváte šance na vítězství v tomto turnaji? No, my si dáváme šance samozřejmě ty nejvyšší a chceme zvítězit. Důležitá otázka, kdy a kde se bude turnaj konat? Turnaj se bude konat v městské sportovní hale v Chomutově a je to 9. 2. 2020. My vám budeme držet pěsti a hodně štěstí. Děkujeme.